Pouze 6 střel na ní vyslali Asiaté, ale v mnoha případech se jednalo o opravdu velice náročné zákroky. Utkání bylo zahájeno, Patrik Sedláček, první center, i hned vyhrál první buly a probíhá boj o střední pásmo. Michal Gajer se okamžitě pení obránce pardubických parahokejistů. Pavel Doležal, který nastupuje v jedné v obrané dvojici se spoluhráčem z klubu Kubešem. A tady je velká americká šance a tam minul 100% tutovku Malik Jones, který okamžitě... ...posty a snažit se nějak prostě eliminovat ty rychlý útoky, no, ale ono to je těžký, no, protože jsou opravdu rychlí a... Ale uvidíme, samozřejmě, kluci. Rozhodně lepší než včera, kdy táhala v zápase s Jižní Koreou zela trochu prázdnotou, takhle pozor, Veselý musí rychle spěchat zpátky, už ale nedokázal zastavit ten americký kontra. Tohle je bohužel první gól, který dává z dorážky Travis Dodson a Amerika vede 1-0. V tomhle přesně jsou oni šikovní, že hned jdou do té brány a právě i na tu dorážku. Byl to obránce David Justice, který se tam z pozice beka dostal až do ofenzivního postavení, přesprintoval jinak velmi rychlého Filipa Veselého a Travis Dodson, útočník Chicago Blackhawks, už měl potom z dorážky jednoduchou práci. No, tam hlavně Filip šel hokejkou, tam spíš šel už na začátku dělem a by ho více rozhodil, ale... ...sezóny, které se udály v přátelských přípravných zápasech, tak byly poměrně vysoké. V případě to bylo v Ostravě 1-9 a pak na zámořském kapu 0-10, ale tohle to je druhý gól Spojených států a je to znovu Travis Dodson, který se ocitl volný na brankovišti a ten nikým nechráněný puk poslal bez větších potíží do sítě. Opět zase z dorážky jsme viděli a zase dotěrnost do té brány, a... ale o tom to je, no. Si kluci měli pohlídat víc před tou bránou ty hráče, no, aby nemohli takhle zakončovat po té dorážce. V parahokeji tedy platí, že zámořské týmy jsou hodně kvalitní na brankovišti, že tam jsou odskočené od zbytku světa a u parahokejových reprezentací to platí o to více. Střídačce jsme viděli jednoho ze tří trenérů, Jakuba Novotného a také třeba kustoda Petra Stránského. Teď ale pozor na kličku Rojbala, jeho zakončení, které trefilo břevno, tak nakonec je to gól. Čas v tuto chvíli 11:59 a Josh Rojbal dává třetí americký gól po famózní střele do vzdálenější šibenice. Tady bylo vidět, jak je opravdu krátké, jak má krásně si objel to za linku a prostě sám zakončil krásně pod břevno. Naznačil vlastně a pak vystřelil, pardon. Cody Rojbal a Declan Farmer jsou dvě hlavní americké opory Novotného, velice zkušeného, už 36-letého hráče, který se dříve věnoval rugby, což dává hodně napovídat o jeho stylu hry, ale bohužel je tady čtvrtá branka Američanů. Malik Jones, autor tří velkých šancí v první třetině, se dočkal v části druhé a Martin Kudela jenom zklamaně po čtvrté lovil kotouk ze sítě. Ale opět zase tam sám před bránou a měl čas na tu střelu. Dobrá přihrávka od levého mantinelu a tentokrát ano. Už se Jones nemýlil. Ano. Dan Farmer si tak připisuje asistenci. Kluci by hlavně měli se snažit nevypichovat ty kotouče hokejkama nebo hokejkou, ale... Ale ten Šprajc následně s Rojblem prohrál. Američané se rozestavují v útočné třetině. Rojbal, krásná přidávka na Declana Farmera a tohle je pátý gól amerického týmu. Vidíme úsměvy pod košíky. Declan Farmer a jeho první gól na mistrovství světa 2023. Ano, je to tak. No. Deníku, takhle nějak by to asi mělo vypadat, ta kombinace. Ano. Krásně se tam objel hráče, uvolnil se a viděl tam před bránou a přihrávka zasunutí do prázdné brány.
Ale tady zase kluci bohužel přišli, nevěděli vůbec, kde jako mají stát, nebo jak se mají kde pohybovat. No. Samozřejmě je to těžký, oni ty kluci jsou opravdu bitý a mršní. Ale opravdu český tým v tom plném počtu pěti hráčů má s Volisovým pohybem velké problémy. No tam už pozor na Veselého, tohle je chyba Američanů. Filip Veselý a je to gól! Filip Veselý a jeho první gól na mistrovství světa v kariéře. 17-letý útočník Karlových Varů snižuje na 1-5. Nekompromisně, krásně zakončil. A je vidět, že má radost, protože je to Amerika. A pěkný, je to super. Tak tohle je opravdu paráda. Hráč, který zaznamenal neskutečných 80 bodů v sezóně české parahokejové ligy, byl i nejlepším střelcem play-off, dotáhl vlastně žraloky z Karlových Varů k titulu, tak teď využil tu špatnou americkou rozehrávku a střelou na přední tyč tak rozezněl jeden z hitů Jiřího Korna, který... A tím pádem pak tam byla přihrávka do středu a hned střela, naštěstí Kudela zachytil. Američané vyhráli, byli do aktivního postavení a tady to je šance, dva na nikoho a jednoduchý šestý gól. Travis Dodson slaví hat-trick a Američané vedou 6-1. To je tam zapomenutý půlka. To jsou ty nacvičené signály zvazování, kdy Američané to vlastně vyhrají do aktivního postavení a Kevin McKee už potom Dodsonovi připravil hodně jednoduchou úlohu. Šestý gol Američanů znamená úvodní trefu Spojených států ve třetí třetině. Po první část Češi prohráli o tři branky před vlastním brankovištěm, ze kterého Dodson dal dva ze svých tří gólů. Teď ale pozor na velmi špatné české střídání. Kudela výtečným zákrokem nakonec, přeci jenom je to branka. Noah Groove individuální akcí dává sedmý gól Spojených států v zápase a favorit vede 7-1. Bohužel špatné střídání, ale je jasné, že kluci už potřebovali vystřídat, ale bohužel puk měli na holi Američani a hned rovnou do útoku a bez toho bylo. Opravdu nebylo dobré načasování odjezdu na střídačku. Groove potom vlastně levou hokejkou táhl tu svou kličku, ani si nepotřeboval prohodit kotouč mezi saněmi. Takové to kličky v solových unicích, to chce sebevědomí a kvalitu. Tak on nemohl vědět ani Kudela, jestli třeba nepřihraje tomu rojbolovi. Přihrávku takzvaně na paty, 7 posledních vteřin tohoto zápasu za dětského odpočítávání zbylého času. Konstatujeme, že Spojené státy poráží na mistrovství světa v parahokeji 2023 český národní tým 7-1.